bych tam klidně šel, ale nebudem tady dělat nějaký to reklamu nějaký jiný kapele, ne, to je blbost, ne. My jsme strašně rádi, že fakt ty vole. Teď mě došly třeba slova, teď vůbec nevím, co mám říct, ale řeknu to úplně jednoduše. Přemýšleli jsme nad tím, co vám zahrát nakonec, jakože. A vlastně nás nenapadlo nic jiného, než to udělat tak, jak to děláme vždycky, protože oni do tohohle prostředí, jako co chcete, jako co chcete dát, jako úplně na to finále, tady v tomhle prostředí, jako. No. Já vím, že nejsme v Hradišti, jako, to nevadí, ne. Jsme tady kousek od Mikulova, Vyhnaství u Kapličky, kousek tady je Zaječí, cože? Že, jo, no, tak super, děkujeme. Takže si dáme písničku, kterou hrajeme vždycky nakonec jako přídavek a dneska to udělám úplně stejně a budeme strašně rádi, když se tu písničku s náma dneska tady teď zaspíváte. Kdo neumí zpívat, je to úplně jedno, nás to nezajímá. Já jsem jednou, to už je spoustu let zpátky, ještě než jsem byl ženatý, tak s mojí manželkou jsme chodili, byli jsme někde na dovolený s naší partou, kterou se navštěvujeme do dneška. A my jsme zpívali takhle u táboráku nějakou písničku, myslím nějaký Nedvědy jsme hráli, jako klasika, to se vždycky zpívalo u toho táboráku Nedvědi, že? A zpívali jsme, ona stála vedle mě a začala zpívat, já jsem se takhle na ní podíval. Takový pohled, že asi... A od té doby už nespívá. Tak prosím vás, tak... Apeluju na ty, a byla to strašná chyba samozřejmě, já to dneska mi to byla strašná chyba, tak apeluju na ty, kdo umíte třeba zpívat, nebo slyšíte, nedělejte to, ty vaší drahé polovice, tohle, nechce to být, jak to je, je to skvělý, baví tě to, zpívej, je to úžasný, protože už jednou tohle uděláte, tak to je na furt, jako. Aha, už to hraje dobrý. To byl samozřejmě vtip. Když jsem šel z Hradiště s požehnáním, potkal jsem děvčicu.
srdčky její. To já, kručko, jen ty sála, a moje srdéčko zarmucené. To já, kručko, jen ty sála, a moje srdéčko zarmucené. Stále v sále.